Takže čau lidi, tady Tom a dneska to bude reakce na Worma.io. Hele, Sano.cz, to nás odebírá. No a jaký bychom se asi tak dali lidi. Co? Jo, to jsem viděl. A mě nejvíc asi fascinuje tohle. To 10minutový. Ale tak my už to máme trošku rozkoukaný. Nevadí. Nevím, jak to bylo jeho největší skóre, ale tam je jenom vyrovnávat kolem 380 milionů. Zamínce a horsy. Tak. Thank you.
diamonds on my body rich. Selling like Versace rich. Jizzy and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jizzy and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jizzy and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Dajte víčka, aby se tam ohlasilo, jako. Jako tady to víc, tak do 2 dnů. To dáte. A nebo do 3 dnů. Tak do 2,5 dnů. OK. Skvělé nápady jsou často jen. A čus.